No, a že ture se ti neaktivuje jako během ture ten, jako ne, že chvilku ho nemáš a pak se ti aktivuje. Takhle to nefunguje, no, že jsi retardovaný. Každý to má jinak, ale. Ty máš hlavu jinak. Ty jsi retardovaný, ty jsi úplně blbej. Ty máš místo mozku, tam máš ryby. Hele, ty to nemáš, takže ty to nemůžeš říct. Počujeme. Ale... Sledoval moc z jeho. Jaké jsou druhy těchto? No nie, určitě taký, že se ti to aktivuje v sekundě. To je těž pravdu. Jak to ty můžeš vědět, když to nemáš, ty píčo? Logicky! To já vím, jaký to je. A takovýhle to fakt není. Kurva, píčo. Já se to rozhodl. Ty to nemůžeš vědět přece, ne, když to jako nemáš. Já se teda zastavujem. Já mám kámoše, který to má. Upržeš, kurva. Počujte, teraz, já se zastavám nad jednou otázkou. Prečo my sa tu nervujeme nad nejakým deckom, ktorý si chce iba proste zvýšiť pozornosť? Decko říká, decko, decko. Ano. A ja som decko. Kávali, že sa to vás takový hlasok. Nebuď terapie už, kámo. Proč ho prostě nekiknete? Proč prostě má... Prostě, když vidíte, že ty nadává. No prostě, proč ho nekiknete? Ne, on... Nie, admin, on iba pozoruje. On sa zabáva, vieš? On si to užíva ako my. Pičo. Kurva. Čo užíva, ty to prosím. Bude tady lepší zábava, ešte nadávaj. Ešte nadávaj, bude tady lepší zábava. Mějte se hoši, já se půjdu. Jsem z nebavit. Čau. Měste si. Prů noc. Čau. Čus. Pičo. Kurva. Mrtka. Demenka. Debila.